Děkujeme, že jste nás společně dostali k tomuto okamžiku. Je to okamžik, o jehož dosažení snili mnozí. Dneškem začíná historie. Pracuješ pro zlýho člověka. Já pro něj nepracuju, spíš moje firma. Budeš se zítra chovat slušně? Hele, dělám svou práci. Jsem reportér. Sleduju lidi, co nechtějí být sledovaný. A co takhle obvinění? Že najímáte zranitelné lidi na pokusy, které končí smrt. Odchod! Skončil jste, pane Broku. To je výhruška? Musíte se naučit, jak se skrýt všem na očích. Já jsem v tom dobrý. Ale vám to jde mizerně. Ať jste kdo jste. Jsem z Nadace pro život. Potřebuji vaši pomoc. Něco jsme objevili. Říkáme jim symbionty. Carlton Drake věří, že spojení člověka se symbiontem je klíč k další evoluci. Je mi fakt zle. Slyším nějaký hlas. Eddie. Neexistuješ, jen tě mám v hlavě. Pan Drake si přeje zpět svůj majetek. To já ne. Proč tohle děláme? Letos na podzim. Jestli chceš zůstat, smíš ubližovat jen špatným lidem. Já bych řekl, že si budeme dělat, co se nám zachce. Souhlasíš s tím? Poznáte? Jste ochotní obětovat svého vnitřního, to, co je vám nejdražší, antihrdinu. Měli byste mít veliký strach. Co si k čertu zač? My jsme Venom. Brzy v kinech.